Já vám přeju krásný den. Krásný den u dnešního vysílání, které je na téma škodiči ve vaší hlavě aneb jak žít to, co chcete. Já počkám, až se všichni připojíte, protože toto vysílání tady nebylo avizované, takže abyste měli čas se připojit. A eventuálně, pokud se připojíte později, tak samozřejmě najdete na facebookové stránce Detoxikuj život posléze záznam. Ještě než začneme, tak bych vám chtěla říct nějaké novinky, které teď právě probíhají v mém projektu Detoxikuj život nebo aktuality, abyste byli v obraze, protože skončily prázdniny, začaly září a tudíž se budeme i pravidelněji potkávat, tak jak jste byli zvyklí. Já bych vám chtěla říct, že v první řadě vám děkuju za maily. Za maily, které mi posíláte a které nepovažuji v žádném případě za nějakou samozřejmost. Někdy odpovídám hned, někdy to chvíli trvá, takže vás tímto žádám i o trpělivost, ale každopádně vnímám, že vaše životní příběhy, které se odehrávají poté, co vy sami se vydáte na tu změnu, na tu změnovou cestu, na cestu vašeho života k tomu, co opravdu chcete žít, jsou naprosto zásadní. A každý ten jeden příběh by stálo za to tady sdílet. Já se o pár z nich zmíním samozřejmě anonymně na mých přednáškách, protože některé mě opravdu chytí za srdce a přemýšlím o tom, jak někdy málo a přitom pro někoho, kdo to právě dělá, je to opravdu hodně, stačí k tomu, aby se de facto rozsypalo to, co jste žili doposavat a to, co vám nevyhovovalo, to, co se vám nelíbilo a abyste začali žít to, co opravdu žít chcete a co považujete nějakým způsobem za smysluplné. Zkrátka za něco, co je vaše poslání, za něco, co vás naplňuje a v čem jste šťastní. Takže to je první věc, aktuality, kde se uvidíme osobně, najdete na mém webu barboraenglišová.cz v sekci aktuality, jsou tam přednášky, teďkon se uvidíme 17. září, jestli se nepletu, v Seredi na Slovensku, hned týden poté v Plzni na festivalu Avatar a je tam spousta dalších akcí, to znamená, pokud se chcete vidět osobně, pokud si chcete přinést, podepsat knížku, pokud se chcete obejmout, pokud chcete zkrátka strávit nějaký čas pohromadě v mojí energii a posléze teda v naší komplexní energii těch lidí, kteří se tam potkají, tak neváhejte a na nějakou z těch živých akcí, kam jsem zvána, přijďte. Já vás moc ráda uvidím osobně. Ono se to tak nějak děje ze začátku. Upřímně, to bylo pro mě velmi překvapující, protože se ke mně hlásíte nejenom napříč republikou, ale i napříč Evropou. Takže jsem poznala úžasnou osobu na benzínové pumpě v Rakousku a nebo uprostřed Benátek na náměstí, kdy jsem potkala rodinu s Chrudimi, která měla sebou moji knížku a bylo to strašně milý setkání. Takže potkáváme se, předáváme si energii a já vám za to děkuju, že jste a že máte chuť společně se mnou projekt Detoxikuj život tvořit. Protože ať bych dělala, co bych dělala, pokud by tady nefungovala kolektivní energie, tak by to nemohlo fungovat. Nemohli bychom si prospěšně tu energii předávat a nemohla by růst. Takže vždycky je to práce nás všech, vždycky je to úsilí nás všech, kteří máme zájem na tom, aby lidi mysleli prospěšně, aby žili to, co chtějí a aby pokud možno co nejdřív opustili ten životní marast, ve kterém se třeba právě teď brodí. A pro ty z vás, kteří zrovna teď stojíte na nějaké životní křižovatce, která není prvotně příjemná, kteří máte nějaké trápení, kteří se necítíte zdrávy, kteří se zkrátka cítíte na draka, jak bych řekla lidově, je to dnešní vysílání, které je na téma, jak umlčet škodiče v hlavě, jak to udělat, abychom opravdu mohli v jakékoliv situaci, v jakékoliv zátěži a v jakékoliv etapě našeho života
tvořit to, co chceme žít. Víte, já jsem přemýšlela přes léto, když jsem dopisovala druhý díl knížky Luna z Luna, jak je možný, že tolik lidí setrvává v životě, který jim nevyhovuje. A to udělat, aby se to změnilo. Jak to udělat, aby i tito lidé viděli ten svůj plamen naděje, aby zkrátka jim někdo podal pomocnou ruku, protože kolikrát vám někdo vypráví příběh, který neprospěšný je, ve kterém účinkují osoby, které se k těm lidem neprospěšně chovají, a přesto ten člověk v něm setrvává. Přesto neustále má pocit, že bez jeho jakékoliv mentální invence, zdůrazňuji, mentální invence, to znamená psychického uvažování, které může změnit, jo? Že bez této změny se něco změní. Takže čeká, až se změní nějaké vnější vlivy, ve kterých mu eventuálně bude lépe. A to se většinou neděje. A takovýmto čekáním někdy ztrácíme v neprospěšném vztahu, nebo v neprospěšné práci, nebo v neprospěšném prostředí roky a roky, které ztrácíme a které už nám nikdo nikdy nenahradí. A těch lidí a těch příběhů je opravdu hodně. To znamená, pokud vy právě teď si myslíte, že zrovna vy jste ten věčný jako člověk, který něco zkouší a nic mu nevychází a že už se to nikdy nemůže změnit, tak se mýlíte, pokud dáte šanci tomu, že změníte vlastní uvažování. Protože dokud ho nezměníte, dokud si nedáte šanci v té změně úhlu pohledu na věci kolem vás, tak budete pořád tam, kde jste. A pokud vám to nevyhovuje, tak je možná na čase udělat z toho krok pryč. Víte, z mého pohledu ten problém, nebo slovo problém nerada používám, ale ta příčina je v tom, že my vyrůstáme v pomocném prostředí. To znamená, když se narodíme a vyrůstáme jako malé děti, tak je nám neustále pomáháno. A je nám pomáháno možno až příliš, protože pokud nám někdo neustále pomáhá, pomáhá nám na něco vylézt, pomáhá nám z něčeho slézt, abychom neupadli, pomáhá nám za ruku, abychom preventivně raději neupadli vůbec, pomáhá nám se oblékat, protože nám to trvá hrozně dlouho, pomáhá nám jíst, aby nebyl všude okolo nepořádek a pomáhá možná v dobré víře, nebo většinou v dobré víře, tak nám dělá obrovsky medvědí službu, protože v tu chvíli se nemůže rozvíjet naše samostatné myšlení. To znamená, člověk, který nám pomáhá, a bývají to rodiče, bývají to prarodiče, bývají to kamarádi, kamarádky, bývají to lidé, kteří zkrátka chtějí, abychom splňovali ten obrázek o nás samých už odmala. To znamená, abychom něco dělali dobře, tak, jak oni si myslí, že to je dobře. Abychom něco dělali rychle, tak, jak oni jsou zvyklí, že to je rychle. Abychom něco dělali zkrátka tím samým způsobem, o kterém oni jsou přesvědčeni, že je správný. Tak tito lidé nám berou totálně kompetence. Berou nám kompetence k tomu, abychom my samostatným myšlením se na to mohli přijít. Abychom my mohli to vyzkoušet. Abychom my nebyli ochuzeni o tu zkušenost, že upadneme, anebo někam přijdeme pozdě, protože to děláme pomalu. Nebo že budeme špinaví nebo mokrý, protože jsme zakopli, protože jsme se nedívali, kam šlapeme. A těch kompetencí, já to schválně říkám s nadsázkou, na těchto základních věcech, aby to bylo úplně jasný, v těch kompetencích je ten klíč. Protože čím víckrát nám někdo tu kompetenci k něčemu vezme, tím víckrát stopne naší schopnost uvažování. My už pak nepotřebujeme o tom uvažovat, jak to udělat dobře, jak to udělat co nejlépe, jak to udělat co nejrychleji, jak to udělat co nejpečlivěji, protože vlastně je nám všechno servírováno na nějakém podnose, na kterém by mohl být velký nápis, že tak je to správně. A z mého pohledu to není správně, protože
Každý jeden člověk by se měl projít svými zkušenostmi. Měl by párkrát zakopnout, měl by párkrát spadnout a měl by zapojit svoje samostatné myšlení, tu schopnost na maximum, aby on si vytvořil kolem sebe životní prostor, který mu vyhovuje. Pro někoho je horor, že někam přijde pozdě a je ochoten nechat si s čímkoliv pomoct, někam se odvést, zavést a tam vysadit a je tam včas. A pro někoho je horor ztráta té svobody a kompetence. A raději půjde a bude mu zima, protože se nestihl úplně dobře oblíct. A raději půjde v dešti a bude mít mokrý nohy. A raději někam dojde pozdě, omluví se, ale bude tam. A každý ten jeden člověk by si měl vyzkoušet, která ta cesta mu náleží a která mu vyhovuje. A pokud my od malička jsme ochuzováni o tyto možnosti, a to jsme, protože jsme v systému, a jakmile jste ve školce nebo ve škole, tak za vás neustále myslí někdo jiný. Oni vás nenechají přemýšlet, oni vás nenechají přebírat kompetence, oni vám říkají, kde má ležet příbor, kde má ležet hrníček, kde má ležet talíře, kde máte mít pověšený ručníček, kdy si máte udělat to a kdy ono. Nikdo se vás neptá, jaký na to máte názor, jak byste to udělali vy. A možná, že byste to udělali hůř, a možná, že líp, a možná, že byste se z toho poučili. A pokud tímto systémem procházíme jako děti, tak se to neustále nabaluje a nabaluje a nabaluje, protože pak už je malý krůček k tomu, že přejdeme do školy, kde každý ví všechno nejlíp. Ví, co byste měli umět, co byste se měli naučit v září a co v listopadu, vědí, co byste měli umět za rok a za 3 roky, vědí, co byste měli umět, abyste v životě zřejmě obstáli. Zamyslete se nad tím, vy dospěláci, kteří se teď díváte, jestli to není směšný. Zamyslete se nad tím, kolik těch věcí, které byly tak důležité a kvůli kterým jste třeba propotili pár triček u tabule, jste použili v životě. Zamyslete se nad tím, jestli vám v těchto systémových zařízeních předali nějaké kompetence k vašemu životu, které by vám pomáhaly. Které by vám pomáhaly žít prospěšně a tak, jak chcete. Víte, já netvrdím, že všechno bylo špatně. Já jenom říkám, že každá tato štace, tento proces, každý tento schůdek, každá tato etapa vám bere určitou část vašeho samostatného myšlení. A pokud se do toho necháte jakoby vtáhnout, což je opravdu poměrně jednoduché, protože ten tlak toho kolektivu a toho vedení je opravdu velký, tak se z toho špatně vymaňujete a pak přijdou nové vztahy, první lásky. A pokud narazíte na někoho, kdo toho zneužije nebo kdo ty kompetence má, tak to pokračuje. Tak vy máte pocit, že ho musíte v tom vztahu poslouchat a následovat, protože on ví, jak se to dělá. On to dovede tak říct. On vám říká, jak se to dělá. Co si máte oblíkat? S kým se máte stýkat? Kdy máte být doma? Co máte studovat? Kde máte pracovat? Co je správně? A co je fakt špatně? Za co byste byli horší člověk? A v takovém neprospěšném vztahu můžete strávit další roky. Pak se někdy děje to, že nedokáží rodiče přestřihnout pupeční šňůru a začnou do toho vašeho života, který by dávno mohl být svobodný a samostatný, uplatňovat tyto techniky i oni. Jo? To znamená, že k nim máte určité povinnosti a že nemůžete bez nich se kompetentně rozhodnout pro Boha ve 20 letech, ve 30 letech. Že si nemůžete vybrat školu, partnera nebo to, co chcete a nechcete dělat, protože oni přece vědí lépe, jak to má být a vy byste je měli následovat. A takto v tomto režimu můžete, pokud se z něj nevymaníte a neuděláte z toho krok pryč, z mého pohledu, mluvím sama za sebe, promarnit celý život. Někomu se může zdát, že mu to docela vyhovuje, protože pokud ty názory těch lidí kolem něj se až tolik neliší od těch jeho vnitřních, tak to jde vydržet a on si může ten daný člověk nebo bytost jakoby vsugerovat, že než mít úplnou svobodu
a rizika svého jednání nést na vlastních bedrech, tak je zkrátka lepší to jakoby snášet a mít zajištěné určité pohodlí. Ale pak jsou lidi, kteří v tom trpí. Lidi, kteří vnímají, že v tom být nechtějí, ale neumí se z toho vymanit a trápí je to. A denodenně přemýšlí o tom, že nejsou spokojení, že nejsou šťastní, ale bojí se. Bojí se opustit práci, kde jsou 20 let, protože pokud zajišťují rodinu, kde mají dvě děti, tak vědí, že to může být malér. Bojí se udělat krok ze vztahu, kde nejsou spokojení už 5 let, jenom proto, že třeba první rok v něm spokojení byli a opravdu dokáží dalších 5-10 let žít v chiméře, že se to zase vrátí na ten začátek, že to je jenom nějaká krize. A když pak s těmi lidmi mluvíte, tak zjistíte, že ta krize trvá déle, než trvala ta nekrize. Jsou lidé, kteří se bojí udělat rozhodnutí k cestě vlastního uzdravení. Bojí se převzít kompetence, i když se jim nelíbí, co jim kdo doporučuje. A zkusit to podle svého. Zkusit to tak, jak mají pocit, že to cítí, že by to bylo dobře. Jsou lidé, kteří se bojí převzít kompetence od svých rodičů. Dostudovali školu a mají pocit, že jim jsou za to hodně dlužni. A bojí se jim říct, že studovali něco, co je nebavilo. Že to byl omyl. Že chtějí dělat něco úplně jiného. Že chtějí odjet do ciziny. Že zkrátka chtějí žít život tak, jak si oni přejí. A další roky trpí a trpí a trpí v něčem, v čem nechtějí být. A nikdo nechápe, ani ty rodiče, ani ten jejich partner, eventuálně rodina, proč jsou podráždění, nespokojení a nepříjemní. A víte, takových případů je mnoho. A vyprávíte mi je, když se potkáme. A ty příběhy jsou plné bolesti a jsou vlastně plné rezignace. A někdy musím říct i lenosti, protože člověk, když se dostane do určitého rytmu, tak je líné něco změnit. Má strach, že když to změní, že zkrátka bude muset vyvinout nějaké úsilí. To on podprahově cítí, takže ví, že bude muset se víc snažit, bude muset dělat něco, co třeba se mu nelíbí, na té cestě k naplnění toho, co by chtěl. A o tom je to uvědomění si toho, že jste kompetentní k tomu se rozhodnout, jestli chcete žít něčí život, to znamená něco, o čem vám všichni neustále říkají, že byste to měli dělat a že prostě to máte dělat, protože to děláte a protože vás to živí. A nebo že byste měli se trvat ve vztahu, kde sice nejste spokojení, ale jinak přece vám nic nechybí. A nebo jestli jste natolik kompetentní, že se postavíte sami za sebe a řeknete si, že opravdu už takhle to dál nejde. A budete chtít ve vašem životě něco změnit. A přesně v tom bodě, kdy vy budete chtít něco změnit, kdy vy ucítíte, že chcete něco změnit a začnete dělat drobné kroky k této změně, se ukáže, koho máte kolem sebe. Najednou někdo, kdo se vám mohl zdát docela fajn, vám bude říkat, že to nemáte zkoušet, že si nabijete pusu, že to nedokážete, protože se bude bát, protože on ví, že on to nedokáže to vyzkoušet a bude se vás snažit od toho odradit. Podržet vás na tom místě, kde jste. A najednou někdo, kdo se mohl zdát v tom vašem životě úplně nedůležitý, vám řekne, Ježíš, dyk to zkus, dyk to dokážeš, dyk na to máš, dyk to chceš dělat, tak kdy jindy bys to měla nebo měl zkusit, když ne teď. A takovej člověk, to je poklad. Takový lidi byste ve vašem životě si měli hýčkat. A takové lidi zkuste do vašeho života energeticky pozvat. Protože někdy jedna dobře mířená věta od někoho, komu věříte, od někoho, kdo do ní dá důraz, pro váš život bude znamenat mnohem víc, než 30 vět od někoho, koho sice jste měli rádi a mysleli jste si, že je dobrý přítel, ale vlastně každá ta věta byla o tom, že vás odrazuje a ještě pod rouškou alibismu, že chce, abyste si náhodou nenabili pusu. Je to ke zvážení. A dnešní den je úplněk.
A já jsem si řekla, že to je téma k úplňku velmi vhodné, abyste opravdu tak, jak jste dneska, si udělali chvilku pro sebe a zvážili, jestli žijete kompetentně, to znamená, jestli vy řídíte vlastní život, jestli máte v rukou to, co děláte, jestli děláte to, co chcete, a pokud ne, jestli děláte kroky k tomu, aby se to změnilo. Víte, máme vícero možností. Jedna z těch možností je, že budete zkrátka tak nějak povlávat, budete unášeni proudem a budete si myslet, že to tak je normální, že to tak přece dělají všichni. Je normální do jeslí, normální do školky, do školy studovat nebo jít na učební obor, do práce. Všechno je to normální. A co když to normální není? Položili jste si někdy otázku, jestli pod slovíčkem normální není jenom zkrátka to, že to je norma, že to dělá většina? Položili jste si někdy otázku, jestli to, čemu se dává nálepka normální, vám osobně vyhovuje? Jestli to opravdu chcete vy pro sebe a pro svoje děti? Položili jste si někdy otázku, jestli v tom jste šťastní? Jestli vůbec si dovolíte být šťastní, jestli hledáte sami sebe, jestli nesetrváte v něčem, co vás opravdu trápí, co vás trýzní, ale neodvažujete se proti tomu postavit, protože se bojíte to říct sami sobě, natož partnerovi, nebo rodičům, nebo dětem, nebo okolí. Zkuste si položit otázku, jestli to, v čem teď jste, je to, co chcete. A proto udělat něco víc. My lidé jsme často svázáni strachy. Jo? My máme ze všeho strach. My jsme tak většinou vedeni a vyrosteme. A bylo definováno mnoha a mnoha mysliteli několik strachů, které jsou v našem životě zkrátka nejvýraznější. A to je strach z chudoby. To znamená, že máme strach, že ztratíme nějakou tu konstantu finančního toku. Proto tolik lidí se bojí odejít z práce, která je nebaví, která je štve, která je trápí tak, že z ní opravdu fyzicky onemocnějí, protože se stresují každý den. Ale ten strach z toho, že ztratíme ten finanční příjem, je tak obrovský, že sevře naše logické uvažování a my nejsme vůbec schopni přemýšlet o tom, že to není možný, že můžeme druhý den nastoupit do jiné práce, že práce je opravdu dost. Ano, někdy se musíme pohnout do jiné vesnice, do jiného města, někdy musíme kvůli tomu udělat nějaký kurz, někdy musíme začít dělat chvilkově něco, co se nám třeba taky nebude líbit. Ale vystoupíme z té hrůzy, kde jsme několik let a která nás opravdu trápí. A změní se ta energie kolem nás. A většinou, když si to dovolíte a když ten krok uděláte a nadechnete se, tak teprve potom vidíte ty možnosti. Teprve potom potkáte lidi, kteří vás nasměrují k něčemu, co nějakým způsobem dál bude formovat ty vaše možnosti. Takže to je strach. Druhý strach, který nás většinou svírá taky hodně, je strach z kritiky. To je strach, že máme opravdu, jsme úplně sevření hrůzou, co na to kdo řekne. Já vidím sevřené ženy, které se bojí říct svému manželovi, že chtějí po mateřské pracovat. Já vidím ženy v mé praxi, které se bojí říct, že chtějí odejít z práce, která prostě je stabilní, protože už ji nemůžou ani cítit a chtějí dělat úplně něco jiného. Oni se to bojí říct doma. Já vidím muže, kteří se bojí říct své manželce, ale budeme se muset zhruba na 2 měsíce uskrovnit, pokud teda nemáme úspory, nějaké větší, ale já si chci najít jinou práci, jinak se zblázním. Jinak pak už nemám náladu na tebe, na děti, na rodiče, protože tam, kde jsem, už nevydržím ani den. Ne. Většina z nich má doma podporu typu, musíš to tam vydržet, protože teď to potřebujeme. Teď je nutný, abys donesl ty peníze. Nikdo nekouká, že během dalších měsíců tam člověk může být v tak stresujícím prostředí a v tak velké zátěži, že může onemocnět a že pak se to všechno zhroutí jak domeček z karet mnohem rychleji. Další strach, kterýho máme většinou takhle velký baťuch na zádech, je strach
z nedostatku lásky. Spousta z nás se bojí nedostatku lásky, protože my se neumíme mít rádi. A když nemáme rádi sami sebe, když nám to dělá problém, tak nastupuje strach z toho, že nás nebude mít nikdo rád. A když nás nebude mít nikdo rád, tak už opravdu to je konec. To je nedostatek lásky. Zkuste se uvolnit. Zkuste se vrátit ke své podstatě. Zkuste se zamyslet nad tím, jestli opravdu si myslíte, že vám někdo může dodat tolik lásky, že se budete cítit dobře a stabilně. Ať vám kdokoliv dodá jakékoliv množství lásky, pokud vy sami sebe nebudete mít rádi a pokud se to nenaučíte. A pokud se nenaučíte dávat svoje potřeby na první místo, abyste vy potom mohli zachraňovat další, tak nemáte šanci. Protože ta láska těch ostatních lidí, ať se právě dneska jeví jako stabilní, může být za měsíc úplně jiná. Může být silnější, může být trvalejší, ale může být i slabší a může se rozplynout. Jiní lidé nemají povinnost vás milovat. Každý člověk na tomto světě tady je stvořen proto, aby dokázal milovat sám sebe. Ale my žijeme ve společnosti, kdy se vám budou snažit vysvětlit, že to je sobectví. Že pokud chcete uspokojit svoje potřeby, pokud chcete udělat něco, abyste se cítili lépe a tudíž nemohli onemocnět, nemohli se zhroutit, nebyli ve stresu, tak pokud chcete udělat něco, abyste se cítili lépe, je sobectví? Ne. Pokud si prosadíte, že uděláte cokoliv ve vašem životě, každá jedna malá změna se počítá, abyste se cítili lépe, tak čím víc vy se budete víc cítit lépe, tím víc síly budete mít na svoje děti, na svoje partnerství, na svoje přátelské vztahy, na všechno. Pokud vy se necháte zahnat do kouta a budete všem sloužit a pomáhat a už budete vnímat, že už nemůžete, tak jediné, co z toho budete mít, je, že se zhroutíte psychicky nebo fyzicky, nebo obojí postupně, ono je to jedno. A myslím si, že to klišé té pseudosobeckosti, pokud se člověk chce postarat o to, aby se cítil dobře, je opravdu mor dnešní doby. Je to mor dnešní doby, protože ano, pomáhat lidem je super. Já to miluju, pomáhat lidem je fajn, ale napřed musíte pomoct sami sobě. Je to stejný jako v letadle. Pokud je letecké neštěstí, tak napřed nasazujete masku sobě a pak zachraňujete ostatní. A pokud si myslíte, že to tak není, že na sebe se můžete vykašlat, tak to nikam nemůžete dotáhnout, pokud teda směřujete k nějakému plnohodnotnému životu. Vždycky to vy budete do úmoru pomáhat, kdy budete ohýbat hřbet, kdy budete dělat věci, které nechcete dělat jenom proto, že je chtějí dělat ostatní, ale nakonec dospějete do bodu, kdy budete frustrovaní, nešťastní, budete vyčerpaní a ve finále ještě naštvaní, že vám to ti lidé nevrací. Myslím si, že si tím projde každý. Myslím, že osobní zkušenost je nad zlato v tomto případě, ale že je opravdu čas začít přemýšlet o tom, co dělá dobře vám. Další strach, kterého se extrémně bojíme, je strach z nemoci. Odmítáme ale vidět ten pravý význam. Vůbec pravý význam toho slova, jakoby spojení. My máme strach z nemoci. To znamená, že máme strach z čeho? Z toho, že nemáme moc nad svým životem, nad svým tělem, nad svojí psychikou. Kdyby nás to takto učili od malička, tak bychom možná pochopili, že péče o naší mysl, péče o to, co máme v hlavě a co máme v podvědomí, je naprosto nejdůležitější v tom celkovém balíčku toho našeho zdraví. Pokud vy uvažujete prospěšně, pokud se nestresujete, pokud si vybíráte prospěšné myšlenky, pokud se nevrochníte a nebahníte hodiny a hodiny a hodiny v nějakém smutku a trápení,
tak nemůžete prožívat extrémní stres, extrémní zátěž a vaše tělo bude spolupracovat s tímto nastavením. To budete dělat tak, že se budete neustále stresovat, nervovat, budete dávat pozornost negativním myšlenkám, budete zkrátka neustále přemýšlet o tom, co vám kdo udělal, co kdo zapříčinil, jak vám kdo ublížil před rokem, před dvěma, před deseti, on za to může, ona za to může, tak jediný, k čemu dojdete, je, že budete nespokojení, naštvaní, zklamaní, budete plní zášti a spouštíte tím stresové reakce. A jakmile se ten stres nakulminuje, tak se to někde ve vašem těle odrazí. To znamená, většinou to začíná táhlými, nachlazeními, angínami, pak začnete brát antibiotika, potom začnou ekzémy, začnou selhávat různé imunitní systémy ve vašem těle a můžete si vytvořit cokoliv. Takže to je další věc, že ten strach, pokud vás sevře, tak dokáže naopak podlomit vaše zdraví. Nechápu, že někdo může dneska opravdu vědomně prezentovat názor, že pouze když budete vymít ze všeho strach a budete na všechno, co existuje, používat preventivně vitamíny a minerály a léky a budete se pořád bát, aby se něco nestalo, tak pouze tak, skrze tento strach, si můžete upevnit zdraví. Je to přesně naopak. Pokud chcete upevnit svoje zdraví, tak musíte opustit tento strach a musíte vědomě převzít zodpovědnost za to, že zdraví jste, a to znamená, že zdravě uvažujete, zdravě myslíte a že smysluplně žijete svůj život. Potom i vaše tělo bude s vámi spolupracovat. Potom se dějí ty zázraky, kdy se lidé uzdravují a lékaři nebo lékařská obec stojí a říká, tyjo, jak je to možný, když tady u toho člověka to nebylo možný. Ale ono to možný je a těch příběhů jsou stovky, jenom je nechceme vidět a nikdo na ně neukazuje prstem, protože mnohem jednodušší je ukazovat prstem na všechno, co v nás probouzí strach a teda nutkání k tomuto dělat a co chce systém. Další strach, který míváme, je strach ze smrti. Víte, spousta lidí má strach ze smrti. Nedokážou o ní ani mluvit, nechtějí si ji představovat. Bojí se tohoto tématu jak čert kříže a přitom téma smrti z mého pohledu lze hravou formou probírat s dětmi od 2 let. Možná už dřív, protože moje dcera ví, co to je smrt. A 2 roky ještě nebyly. A myslím si, že téma smrti oddělovat od života je obrovskou chybou dnešní takový konzistentní uniformní společnosti. Že ještě generace našich babiček téma smrti brala naprosto normálně. Vědělo se, že duše putuje dál a že neumírá a že zkrátka tělo má určitou trvanlivost, ale to neznamená, že se to týká našeho vědomí, našeho podvědomí. A bylo pro ně normální, že se rozloučili s lidmi, kteří zemřeli. Bylo pro ně normální mít neboštíka v síni. Bylo pro ně normální ho jít společně oblékat. Bylo pro ně normální ho omít a tak dále. A uběhlo pár let, to není tolik let, kdy byla moje babička malá. Uběhlo pár let a my se bojíme o smrti mluvit a bojíme se jít se rozloučit se zemřelým rodičem. My se bojíme se jít podívat na zemřelého rodiče, bojíme se ho vzít za ruku a bojíme se zkrátka vyprovodit tu duši na té její cestě, protože ta duše neumírá. A sami víte, pokud si to dovolíte, vůbec tu myšlenku si připustit, že když vám někdo blízký odejde, tak může být 100x pohřbený a vy stejně na něj denně myslíte, stejně s ním jste. Stejně pokud jste ho milovali, s ním jste pořád v kontaktu a vnímáte podprahově, že někde je. Takže myslím si, že ten strach z té smrti dělá v naší společnosti také hodně. A ono, pokud se to sečte, pokud člověk má strach ze smrti,
strach z chudoby nebo z toho, že ho nikdo nebude mít rád, protože si nechce připustit, že by měl mít rád hlavně on sám sebe, strach z toho, že může onemocnět. A pokud se ty strachy sečtou, tak udělají obrovskou kouli strachu. Jo? A tuhle kouli my si většinou táhneme na zádech přesně do té doby, než se zastavíme a než si řekneme, že tudy cesta nevede, že v tom nejsme šťastní, že v tom nejsme spokojení, že v tom nechceme být. A přesně v tento okamžik je dobrý si uvědomit ještě jednu zásadní věc. Aby jsme z těch strachů vykročili k něčemu novému, co by nás mohlo naplňovat nebo bavit, ale jakoby pořád si nevěříme, tak tomu potřebujeme velký kus odvahy. Jo? Rozhodnutí a odvahu jakoby k tomu udělat ten krok. A je dobrý, když si uvědomíme, proč většinou tu odvahu necítíme. Proč ji většinou nemáme. Protože ta odvaha mizí pod vlivem vašich negativních zkušeností. A pokud těm negativním zkušenostem dáváte důležitost ve vaší mysli, tak zkrátka tu odvahu ztrácíte. Dám vám jeden příklad. Je to takový příběh jedné mojí kamarádky, která, když byla malá, tak si přála mít svoji školku. Vždycky říkala, já budu mít školku a budu tam s těmi dětmi zkrátka si hrát a budu je vést k těm věcem hravou formou. A bylo jí třeba 15 a měla tenhle obrovský sen a pořád o něm mluvila. Víte, a ona šla na střední školu, tenkrát se to jmenovalo, myslím, rodinná výchova nebo něco takového. Zkrátka mohla s touto střední školou potom jít do školky. A ona vystudovala teda tuto školu a šla do první školky. Tam se vlastně zeptala, jestli by ji vzali, byla plná toho nadšení a oni říkali, že teda mají plno, že ji nevemou a jakou má praxi. Tak říkala, že praxi má z toho studia v nějaké jiné školce. Oni říkali, že zkrátka to je málo a že ji nevemou. Tak šla do druhé školky, pořád plná nadšení a tam ji vzali. A nastoupila do té školky a sedla si s tou paní ředitelkou a vyprávěla jí tenkrát plná té radosti, jo, toho vzrušení, o té vizi. Protože měla mladší sourozence a věděla, jak to ve školkách chodí a věděla, co by možná mohlo být lepší. A teď plná radosti o tom hovořila a paní ředitelka po jejím půlhodinovém monologu řekla, že u nich ve školce žádné změny nechce a že teda jako tohle ne. A že buď se přizpůsobí tomu, co tam je, anebo tam nebude. No a tak ona se přizpůsobila, protože chtěla být v té školce a začala být z toho taková jako smutná a začala si při té práci dělat vysokou školu, speciální pedagogiku, protože si myslela, že potom bude mít někde větší kompetence. A dostudovala tu vysokou školu a pořád lavírovala mezi tím, jestli teda to zkusí někde jinde s tímto vzděláním, anebo jestli si otevře vlastní školku. Ale tam už nastupovaly ty strachy, jo? Že nezná úplně ten systém a že možná to úplně tak, jak ona si myslela, nejde. A podrývalo to, to její nadšení. A pořád o tom přemýšlela. Přemýšlela o tom, jak to má udělat. A šla se zeptat do nějaké soukromé školky, kde vyučovali i angličtinu, když už dodělala tu vysokou. A tam jí teda vzali jako hlavní učitelku a dali jí nějaké kompetence. To znamená, že si mohla sestavit ten svůj plán, takže ona opět plná toho, jak já říkám, nového nadšení se na to vrhla. No ale s každým tím bodem svým způsobem narazila. Nemusela nutně narazit jenom u paní ředitelky, ale narazila třeba i u kolegyně, že odmítala to tak jako dělat. Jo. Teď ona zase chtěla zapadnout do toho kolektivu. Ten tlak na vás, jste v nové školce, máte nějaké kompetence, chcete s lidmi vycházet. Jeden je už nepřátelský vůbec, že někdo mladší je nad ním. Druhý jako vám řekne, že nechce moc ten systém práce měnit. A vy, i když máte to administrativní požehnání, tak opět jako ohýbáte hřbet
protože se snažíte jakoby zapadnout. Takže v ní opět narůstala ta nespokojenost, říkala, tyjo, to není možný. A pořád nevěděla, kudy kam. Já říkám, tak Ježíš Maria, tak si otevři tu svoji školku. A co se nestalo? Uběhl asi rok a ona bydlí v bytě, v takovém jakoby bloku, v takovém dlouhém baráku v Praze. A tam zkrátka se uvolnil prostor po jednom obchodu s látkami, tenkrát to bylo. A ten prostor byl docela slušný. Já říkám, tak vytvoř tu vlastní školku nebo nějakou rodinnou skupinu, něco dělej. A ona říkala, že teda se pokusí, teď o tom přemýšlela, jo, přemýšlela, uběhl měsíc, dva, pak se jí zdálo, že neutáhne ten nájem, potom se jí zdálo, že jako než to zařídí, teď jestli se žene ty rodiče. A než ona se vůbec jako rozhoupala, místo aby jako začala dělat ty jednotlivé kroky, které vedou k naplnění vašeho poslání, to znamená okamžitě inzerce, abyste měli předběžný zájem třeba v nějaké skupině, že jo, pro maminky, o tuto rodinnou skupinu, nebo schánění, když nemám peníze, i třeba po svapech, nábytku, ten nábytek jde natřít, jde polepit, dneska je tolik možností, jo, nebo dosáhnout nějaké neziskové organizace, oni i pomáhají třeba těm rodinným skupinám. Ne, než by udělala jakýkoliv jeden konkrétní krok, tak ten prostor po 3 měsících si někdo pronajal a ona to vzdala. Ona to vzdala, protože ještě tady k tomu všemu, co nedělala, hledat nový prostor bylo nad její mentální i fyzické síly. A zůstala s tou vysokou školou teda v té druhé školce. Jo. A tam byla asi 5 let a pak už opravdu byla nespokojená, frustrovaná, často nemocná. Protože pořád přemýšlela o tom, už nejenom o tom, že to nezvládne s tou školkou, ale už se k tomu přidružilo i, že poslední šanci si zničila. To znamená, teď už se obvinovala totálně, že vlastně zničila svůj život, protože i s tímhle vzděláním to nedokázala. A ten mozek, ten vám dovede jenom proto, abyste nedělali změny, předhodit desítky, stovky důvodů, že jste k ničemu. Jo, to pak ona říkala, hele, mě hlavou běželo, si k ničemu, to už nedokážeš, ani s vysokou, ani když jsi měla nájem tady vedle bytu, prostě jsi to nedokázala, no teď už to vůbec nedokážeš. A to jelo. Po těch 5 letech ona skolabovala. Ona opravdu skolabovala v té školce, protože už jako špatně jedla, blbě spala, nebylo jí celkově dobře a skolabovala. A odvezli jí do nemocnice, kde byla na kapačkách asi nevím kolik dní, pak ji pustili domů a ona byla na neschopence pár týdnů a přemýšlela o životě. A tenkrát jsem od ní vlastně obdržela telefon, kdy mi volala asi po půl roce a říkala, hele, takhle už to dál nejde, já už tam nemůžu, já potřebuju něco udělat. A já jsem tenkrát měla a docela jsem se zastyděla. Měla jsem tenkrát prostě nějaký důležitý osobní hovor, byla jsem na nějaké schůzce, neměla jsem na ní čas. A lakonicky jsem řekla, tak už něco dělej. A rozloučila jsem se s ní. No a chvíli jsem si to jakoby vyčítala, pak ale pod vlivem těch věcí, kterých se tenkrát na mě hrnulo hodně, jsem to nějak pustila a za měsíc mi volala znova. Tak jsem to zvedla a ona mi říkala, že to byla nejlepší věta, kterou jí kdo kdy řekl. Že to moje úsečný, tak už něco dělej, aniž by ona znala to prostředí, proč jsem se k tomu odhodlala, pro ní znamenalo, že už se nemíním zaobírat vlastně těma nářkama, kterými ona mě jakoby častovala roky. A ona opravdu něco začala dělat. A já si vždycky říkám, že někdy k tomu, abychom v našem životě něco změnili, abychom opravdu něco dělali, potřebujeme nakopnout do zadku. A někdy to může být věta, která se vám od někoho může zdát přísná, nebo chladná, nebo si můžete říkat, že ten člověk vás nemá rád a radši se stáhnete do té roli oběti a radši zase budete v sebelítosti. Ale někdy ta věta sedne a může vás prostě povzbudit. Neříkám, že vždycky, ale je to jedna z možností. A
Já bych vám chtěla říct, že pokud dokážete opustit svoje strachy, prostě se na ně vykašlete, imaginární baťoch s těma strachama dneska hoďte někde do řeky při úplňku a začnete ten svůj imaginární baťoch, který všichni nesem, představte si, že v něm máte svoje podvědomí, naplňovat prospěšnýma věcma, to znamená například konkrétníma krokama, které budete dělat, malinké konkrétní věci, ale vedou k něčemu, co chcete, tak pro sebe uděláte tisíckrát víc. Pokud se dneska rozhodnete, že místo strachu dáte šanci lásce a víře v sebe a v to, že to dokážete a budete opravdu každý jeden den dělat malinký konkrétní krok, který zkrátka vede k tomu, co chcete, tak se nemůžete splést. A i kdybyste tímto tempem šli půl roku, tak ale pořád jdete k tomu, co chcete. Pokud budete stát na místě a říkat, že to nezvládnete, tak to nezvládnete, protože vaše přání bude vyslyšeno. Ale pokud se rozhodnete, že opravdu se začnete k tomu, co vy si přejete, posouvat a uděláte opravdu vždycky jen maličkost, udělejte maličkost, jeden telefonát, jeden dopis, jeden mail, jeden rozhovor s někým, kdo vám může pomoct, nebo pokud je vaší touhou, já nevím, běhat, tak každý den přidejte 100 metrů. Vždyť se nestýďte za to, že budete běhat 100 metrů, druhý den 200 metrů, 300 metrů a že budete čekat 10 dní, než to bude kilometr. Vždyť je to jedno. Důležitý je, že každý jeden den uděláte ten malý krok a vaše podvědomí si zapíše, že jste ho zvládli. A pokud si to tam zapíše 10krát, tak vy potom budete mít větší sebejistotu a sebedůvěru a každý další krok budete dělat s větším nadšením. Kdežto, když si dáte hned na začátek velké úkoly, uběhnu kilák a pak po 500 metrech sotva lapete po dechu, že jo, a jdete a říkáte si, no to jsem teda, tak si tam co zapíšete, že jste to nezvládli, druhý den to nezvládnete taky a třetí den se na to vykašlete. Zkuste to celý otočit a opravdu každý jeden den udělat jeden malý krok k tomu, co si přejete. Rozporcujte to na malinký dílky. Já vždycky říkám, vemte si svůj cíl a udělejte z něj pucle. A každý den složte jedno, dokud ten obrázek nebude celý. A pokud touto cestou půjdete a budete to tak dělat, a jde to dělat ve všech činnostech vašeho života, tak máte vyhráno. Jde to dělat v neprospěšných vztazích, pokud teď vnímáte, že váš vztah není ideální, ale netrvá to 5 let, je to opravdu několika denní nebo týdenní krize, tak si řekněte, že každý den přidáte jednu laskavou větu, kterou tomu druhému řeknete a zároveň večer poděkujete za to, co se vám na tom člověku líbí. Dělejte to každý den a vydržte to. Vydržte to pár týdnů a uvidíte, co to začne dělat. Pokud hledáte novou práci, tak si nedejte úkol, že za 3 dny najdete. Bude vás to deprimovat, když ji nenajdete. Ale dejte si za úkol, že prvních 10 dní, každý den, se půjdete zeptat na jedno pracovní místo nebo napíšete jeden mail s osobním dopisem, kde budete vysvětlovat, proč jste na to místo vytipraví. Vykašlete se na uniformní postupy, vykašlete se na to, co se říká, že je správný a že se to tak má dělat, pokud vnímáte, že to tak dělat nechcete. Stejně to bude poznat ve vaší energii a pak takové věci zkrátka nemůžou vyjít. A začněte dělat to, co chcete a pokud se bojíte, tak to začněte dělat po malých krůčcích. A napište mi do komentáře, jestli se vás týká nějaký strach z těch, o kterých jsem dneska mluvila a budu ráda, když mi tam napíšete, co zkusíte ve vašem životě změnit. Protože pokud to tam napíše 200 z vás, třeba, kteří se díváte, tak to je 200 inspirativních sdílení. Jo? Představte si, že pokud každý z vás si přečte 200 sdílení, kde vám někdo napíše, z čeho má strach a jak to chce změnit, co chce dělat,
tak to pro vás je potvrzením toho, že mnoho lidí má strach a mnoho lidí se teď právě v této kolektivní dnešní energii pokusí to změnit. A to má obrovskou sílu. Takže vám to tam napíšu i já. Takže mějte krásný den, krásný úplňkový den, vy, kteří se díváte ze záznamu, tak začněte hned dneska. Nečekejte na další úplněk, protože je to promárněný čas. A vrhněte se do té změny, která povede k tomu, že se budete cítit lépe. Protože o tom to je. A proto my jsme originální a jedinečné bytosti, protože jsme kompetentní k tomu vzít život do vlastních rukou. A to ve všech směrech. Mějte se krásně.